Mobilní hry nejsou, co to bývalo. Mobil každý den nosíme v kapse, máme ho připravený kdykoliv vytáhnout a jsme na něm několikrát do hodiny, několikrát do půl hodiny a prakticky z něj skoro nespouštíme oči. A přesně takhle se stala z mobilních her ta nejvýdělečnější část herního průmyslu. Je to jeden z nejlehčích způsobů, jak z lidí vytěžit co nejvíc peněz. Od té doby, co tohle vývojáři těchto mobilních her zjistili, tak už neslouží k tomu, aby zabavili hráče, ale aby z tebe, z tvojí babičky, z tvého dědečka, z tvého syna, z tvé matky, z tvého psa vytěžili co nejvíc peněz, co to jen vůbec jde. Fyzicky to fakt bolí, když prostě každou smrt, co ve hře máte, musíte klikat na ten jeden malinkatej křížeček v rohu v té obrazovce, který je prostě třikrát menší než tvůj prst, takže tam vždycky klikneš na to špatně. Zobrazí se ti ta reklama prostě přes celou stránku. Prostě bolí to jenom, když o tom mluvím. Dneska srovnáme nějaké nové i staré hry a koukneme se, v čem to šlo tak strašně moc dolů. Jak to, že prostě každý 3 sekundy máme nějakou jinou reklamu a jak to dřív vypadalo, v případě co se s těma starýma hrama stalo. OK. Když se najdeme na hry, dáme si nejlepší bezplatné hry, tak tady můžete vidět, co se v téhle době prostě hraje. Na prvním místě máme chess, OK, všichni rádi hrajeme šachy, to chápu. Jako druhé, už tady máme ale IQ Boost Training Brain Games, jo? To ani nemluvím o těch reklamách, co na těch jako na ty hry jsou, to je ale úplně jiná kategorie. Nejenom, že vás prostě oberou o prachy, pokud chcete tu hru nějak vlastně hrát, vlastně vám ukážu hru, která absolutně nesouvisí s tou hrou, co prostě dostanete tady. Who's pregnant? Who's the criminal? Týpky se sprchují, jo, furt to jsou nějaké nahé borky. Tady tohle je prostě totální nějaká š**ka na ulici a je prostě tady týpkovi, že je yo, bro. Who is married? Všechny tady tyhle reklamy a obrázky jsou prostě sexualizovaný, ať už je to tak nebo tak. Jdeme se kouknout, co tahle hra nabízí. Máme tady nějaký zvuk? No. Tap on the largest drop. Largest drop? Mačkám largest drop. Aha, jo, jasný. Musím to sezbírat, super. Už vidíte, že nám to tady nějaké reklamy prostě. A zatím to nemáme ani jednu situaci, která byla na reklamě, jo. Jo, bro. Ano. Máme tady první reklamu. Tohle je prostě hra asi, kde máte testovat vaše IQ a možná tak trpělivost mi to tak testuje. Nic IQ tady na tom zatím nevidím. Pamatujte, tohle je druhá nejstahovanější, nejoblíbenější hra zadarmo na App Store. A je to tohle prostě. OK. První rád, co jsme hráli, jako mělo to vypadat úplně jinak, takže se prostě cílit na lidi, možná děti, který vidí nějaké odhalené holky a řeknou si, jo. A pojďme teď na druhou stranu zpátky na nějaké staré hry. Jako první jsem si tady stáhl Clumsy Ninja. Ty hry prostě byly udělané s nějakou láskou, byly udělané prostě s nějakým jako úmyslem prostě zabavit toho hráče, jo. Shake hand. Lift the ninja's hand and shake it. Máme dát pomalinku do vzduchu. Takže vezmeme toho ninju a my můžeme takhle za dva prsty, ano. A můžeme si s ním takhle, a dívejte, jak on se na to kouká a reaguje, mě to vždycky přišlo strašně cool a hrozně vtipný. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste hráli tyhle hry, protože by mě to hrozně zajímalo. Rád bych se jako, se koukl, jakou hru jste třeba hráli nejradši. Já třeba jsem hrál hrozně rád Hungry Sharka, ale toho úplně starýho, 2D. A taky toho Skater Boye, ale to jsou prostě hry, které na tom iOSu nemůžu najít, nevím, jestli jsou na Androidu. Vezmím High into the Air by One Foot. OK. A dívejte, koukejte se, jak prostě on totálně z toho je úplně, on z toho nemůže a vy si s ním můžete takhle kroutit a točit prostě. A podle mě na tu dobu na mobilní hru to prostě je úplně superové, já se s ním můžu házet a jo, jako já bych tohle něco dokázal hrát jako fakt furt, mě to hrozně baví. Jak říkám, Clumsy Ninja, cool.
Další hra, kterou jste podle mě viděli furt v reklamách a furt ji tam máte, je Gardenscapes, jo. Tahle hra mě hantí prostě v mých snech, v mých nejhorších snech, tahle hra je. A furt tohle vidím. Přesně tenhle typ té blbé reklamy, jo. By the way, tohle je přesně ten typ her, kde vydělávají neskutečný prachy, protože asi boomři nebo děti do toho prostě rvou ty peníze a dělá jim to asi dobře, já nevím, do Candy Crush je prostě hrozně moc dospělých lidí, hraje Candy Crush. OK, ale tohle to prostě, prosím, proč to hrajete? Proč je to ve třetím nejvíc stahovaným prostě žebříčku? Flakon. Nice. Oh, Flakon, you're the new owner. I'm sorry I didn't recognize you at the first. I am happy today. My name is Austin, I'm your brother. Ah, čau, Austin, ty jsi z něj nepoznal, vole? Ukaž mi. Dobře, máme tady to, co ta reklama zatím ukazovala, to jsem nečekal, protože hodně těch her to tam vůbec nemají. Co mám dělat, granule? To bude totálně primitivos, ne? No, jasně. Pomohli jsme psovi. Je tohle ta hra, kterou si stáhnete a řeknete si, to je strašně dobrá. Ne. OK, chci minigame, dostanu za to reward. A už tady mrznou. Ale hrozně se to dá zkazit, jakože fakt, že jo. Já si myslím, že ta hra vám dá třeba 5 takovýhle puzzle a potom to tam nikdy v té hře už nenajdete. Jenom aby je nemohli lidi zažalovat, že nedávají prostě do té hry to, co mají v reklamě. A tohle je až ta main hra. Až tady tohle je to, co budete vlastně v té hře dělat. Tohle je vlastně ta main hra. Je to vlastně Candy Crush, akorát to je zasazený do čištění domu. Tahle ta hra, tohle bylo moje full dětství, já jsem tuhle hru miloval. Ty zvuky. Ty cutscény. Let's go, kámo. Na svobodě, boji. Freedom. Tahle hra je tak boží. Je i dvojka, ale ti, co ví, ti ví. Je to Robbery Bob, kámo. Vlastně hrajete za lupiče. Ty hry staré, co ukazuju, jsou sice staré, ale furt jsou prostě fakt dobré, jo. Na mobilní hru tohle je fakt totální pecka. Chodíte do domu, plníte objektivy, který vlastně vám ten týpek zadal. A máte tady tři main goly, je buď to, že vás nechytí, time limit je tam nějaký a že seberete všechny věci, co v tom domě jdou sebrat, jo. A ta mapa je jako dost velká, je tam hodně levelů. Je tam několik bossů. Fakt si s tou hrou vyhráli a jde to poznat, protože to je totálně legendární. Reklamy skoro nevidíte. Vývojáři se ho vydělávají možná tím způsobem, že si lidi kupovali nějak tu měnu, aby měli jako nějaký upgrady, ale absolutně vás do toho ta hra netlačí, je to jako totálně free to play. Vezmeme tady, jo, máme všechno, tohle je teprve druhý level, takže tam jako tam budou různé kamery, lasery, to jo, všechny různé věci, tohle je teprve druhý level. OK, dostal jsem reklamu. Čo tohle jsou babičkou, kámo? Vysvoboď babičku, vole. Merge Mansion. Je to úplně to stejné, co jsme hráli předtím. Ta hra vypadá úplně stejně, jenom je tam babička, která byla ve vězení a vy ji vysvobodíte. Proč to hrajou lidi? Proč to hrajou? Ale tady je ta babka. Vy se vlastně budete plížit kolem těch lidí. Tohle je fakt druhý level, jako dali vám tam starou bábu, kterou okrádáte, jo. Ale když poběžíte moc blízko, i když bába moc neslyší, tak se za váma začne otáčet a začne vás jako hledat. A když vás najde, když vás najde, tak je to velký špatný, protože za váma běží se sekáčkem a když vás chytí, tak je po vás. Jak říkám, tahle hra je legendární, běžte si ji zahrát. No ale my se pojďme vrátit do reality. Koukneme se na třetí místo v žebříčku. Mighty Party Battle Heroes, jo. První dva slajdy, jako těch obrázků, jak vypadá ta hra, vám ukáže tady Dodge, jo. Rest in peace Dodge. A vy vlastně tady kreslíte něco, je tu zase týpka nahá, boobies. Potom z ničeho nic, je to úplně o něčem jiným. Je to totálně nějaký anime RPGčko, kde si levlíte nějaké postavy, já se na to musím kouknout. Ano, začátek, jak jsem říkal, začátek je vždycky stejný. Pro jistotku, tam prostě prdnou, jako to, co má být v té reklamě. Nevím, my tady kreslíme, chápu. Save the dog, jo, takhle něco nakreslím. OK, chtějí to nakreslit takhle. Cca. Super. Ha? Defeat, tak to nakreslíme takhle. V pohodě. How are we dead, kámo? To má být? Jak jako defeat, kámo? Ta hra mě poráží, co to je? Tak, teď to určitě, to je ono. By the way, tohle je hra z roku 2022, 2023, jo.
Prostě, chápete to? Já, kam se ty lidi snížili prostě, jo. Ale tohle co je až jako ta reálná hra, kdy hrajou nějaký, tady nějaký vaše swordsmeni proti trollům, jo. Já neříkám, že ta hra musí být přímo špatná, ale je to totální cash grab, jo. Nic originálního to není, viděli se to třeba 5000krát, já to prostě... Kamo, to je takový banger tady ta hudba. Zombie Tsunami, klasikos, vyšlo to nevím před jakou dobou. Furt tady vidím nějaký jako, že to nějak aktualizujou nebo si něco dělají. Každopádně tohle je fakt absolutně legendární hra, zvířata zombíky. Jestli vám tohle připadá cheap, je to možná tou grafikou, já když jsem byl malý, jak jsem tu grafiku nesnášel, přišla mi hrozně jako ošklivá. Teď, jako jak je to kartonový, po tom, co jsem viděl ty ostatní věci, tak tohle je prostě, tohle je kámo, tohle je nejkrásnější umění na světě. Je to o tom, že prostě běháte se zombíkama, sbíráte tady lidi, je to hrozně návykový, jo. Máte tady různé power-upy a čím víc vlastně těch zombíků máte, tím víc můžete ničit věci, jste víc jako ozbrojení. Tady jsou různé typy těch zombíků a já si myslím, že to určitě znáte. Zombie Tsunami je jako klasika, totální. Vidíte tady tyhle si mají shurikeny, jo. Vlastně když do něčeho narazíte nebo něco, tenhle to sebere nějakého zombíka nebo vybuchnou pár těch zombíků, jo. Okej, okay, dostal jsem tady tsunami, což je nějaký perk, kde vlastně klikáte a jedete. Okej, okay, 4 zombíci, je to oddechovka, samozřejmě to není vůbec tak jako tryhard, jako ty ostatní hry. Je to fakt zábava, je to návykový hrozně moc. Strašná kravina, už teď to prostě vím, jo. Prostě tady tyhle hry, to je totálně jako nesmysl, jo. To je totální waste of time, totálně waste of všechno. Týpek to prostě udělal za, nevím, tak za 2 dny, podle mě, to měl jako hotový. Dostali jsme victory, jo! Pidi mužici! Tohle prostě hrát nechci, nevím, proč je to 4., 5. nebo kolikátý, jo. Tahle stará Legendaros, myslím si, že jako vyšla cca, jako měla hype kvůli tomu, že byl parkour strašně velký v té době. Teď nevím, jak parkour je velký, myslím si, že parkour hodně jako vymizel. Ale jo, prostě běháte za tady tohle toho černého mužíka, který utíká z nějakého korporátu hrozného, jo, před nějakýma cajtama. A děláte prostě parkour triky, jo. Tady takhle skáčete, té animace v té době je fakt superové. A když něco pokazíte, jako já jsem teď pokazil, jo. Potom v těch těžších levelech, tak vás dohoní ten týpek vzadu, dostanete elektrický šok a spadnete na zem, jo. Jako ta hra je strašně boží. Už jenom teď, jak ji hraju, tak mám úplně chuť nic jiného nedělat. Máte tady různé jako komba, které můžete potom dělat a tak různě. A je to prostě o tom, kdy se podrazíte a kdy to uděláte. Ovládání není nejtěžší, ale o to musíte být prostě přesnější, jo. Téhle hře se váže taková funny storka, nevím, jestli jsem ji někdy v životě říkal. A prostě když jsem byl malej, tak jsme s kámošem žrali tuhle tu hru, hráli jsme ji furt úplně největší fanoušci. A já nevím, prostě jsme potom šli na takové hřiště na vesnici a tam byla taková obruč, na kterou se dalo zavěsit a před ní byl takový pařez, který se mohl jako přenést, takový malý přenášecí pařez, já nevím, co to bylo. I might die, možná jsem mrtvý. Jop, jsem mrtvý. OK, takhle chcípnete. Já jsem si vlezl na ten pařec a chtěl jsem jakože skočit jako vektor prostě na tu obruč, co tam byla a zhoupnout se a skočit dál. Jenomže já jsem skočil, teď jsem letěl prostě vzduchem, teď jsem si natáhl, chytil jsem tu obruč a prostě jsem letěl a potom jsem se tak zhoupl, že jo, a prostě jsem spadl na záda. Já nevím, jestli to bylo třeba z metru nebo tak nějak, ale každopádně jsem prostě spadl na záda. Docela v rychlosti jsem to vlastně totálně zalomil. Kámoš se začal nejvíc smát úplně na světě, když do toho by mi pomohl, prostě hned se začal úplně totální vítlem. Jo, a to byl můj první a poslední vyražený dech zatím teda, jo. Real Car Driving Cam. Tady tuhle hru jsem se stáhl jenom kvůli tomu, že používá GTA 5 screenshoty, kámo. Ona reálně používá screenshoty z GTA 5 a prezentuje to jako vlastně vlastní hru, což určitě, kdyby prostě Rockstar přišla, jo, to jsou naše záběry, hey, what the fuck? Tak dostanou hrozně jako bany za letyho. Open world. Předtím, když si zahrajeme, koukneme se na reklamku. Nemluvím o tom, že třeba jsem viděl na reklamě Agrela, Opata, jo, lidi, oni prostě používají ty kasína a tady tyhle ty prostě věci a mobilní, tak používají prostě lidi bez toho, aby jim to vůbec řekli. GTA 5, let's go. Oh shit, here we go again. SMS message, bro, come to me, texting a minute.
Let's go. Jak vidíte, to město je hrozně promakané. A mapa podle mě je dost velká mapa. O, já jsem šel domů. Jo, to si dělají srandu. OK, tak a co je můj grappling hook? Já jsem jako Spider-Man. Ty vole. Můžu střílet? Já mlátím do země. Dobrý, kámo. Dobrý. Ty vole, já jsem fakt Spider-Man. Jo, bro. A jedeš a skáčeš. A jedeš. Hej, ty auto, můžu tě vzít? Jo. Já jsem do toho auta kopl, kámo. Co to je, Tesla? Hlavně, že máme experience, health a staminu. Hlavně, že tak. Oh no, já se bugl. Ne. Pomoc! Já se buglí! Prosím vás, tohle to jsou ty screenshoty, jo, které, jako ta hra měla vypadat takhle. Ty vole, to bylo dobré jídlo. Mami, děkuju. Ta hra má prostě takovejhle náhleďák a ty věci, co tam jsou, kámo. Make your choice. Sundej podprsenku nebo kaloty. 100 funny levelů. Tady tenhle ten obrázek nebudu ani komentovat, kámo. Ti, co neví, ti neví, ti, co ví, ti ví. Tady je prostě Ježíš nějaký. Jsme ve vězení, jo? Hele, já si myslím, že bychom mohli utéct tady za tím plakátem, určitě bude tajná cesta. Ne, je tam klíč, pane bože, úžasné. Okej, okay, save the bro. Ano, okej, okay, agreement, jasně, vem si moje ledviny, orgány, všechno. Oh, týpek, fidget spinner. Týpek, yeah, fidget spinner, nice. Já to zatím procházím úplně easy. Okej, okay, je tam nějaký policeman, co žere hambáče, tak se připlížíme, co budeme dělat? Ale prak, mnohem radši prak, rozbijeme sklo, nikdo nic neví, já se zatím proplížím, přesně takhle to funguje. Oh, týpek hard bench, asi bych zkusil, yeah, já mám taky tetování, bráčka. Jako oni podle mě nedělali něco, jakože můžeš něco pokazit, kámo. Já to zkusím pokazit, fakt to zkusím pokazit. Police. Huh? What are they talking about? Ok, kapesník. What is that? Ne, nemůžete to pokazit. Prostě jedete dál. Já se teď bojím téhle poslední hry a schovával jsem si celý tady tohle video, protože je to absolutní bizárek. Jmenuje se Twerk. Máme tady nějakého fialového panduláka, se kterým běžíme. A když bereme ty váhy, tak se mu prostě zvětšuje p***del. A já jako nevím, co k tomu mám říct. O tom ta hra je. A potom na konci máme tím zadkem odstrčit někoho dalšího. Ano, dámy a pánové, takhle jsme se dostali v civilizaci. Hele, já nevím co, push force distance upgrade nu. He's a runner, he's a track star, this booty looking big. Illness, máme koronavirus nebo váhy. Zvedám těžký váhy, opravdu, a místo toho, aby jsme byli jacked up, tak se nám zvětšuje prd. A je to Shrek. Jak je tohle možný? Bereme za Shreka a zvětšuje se nám prostě zadek, když sbíráme tady ty zelené věci. Damn, Shreku, já jsem nevěděl jako. Shreku, kde jsi to vzal, tyjo? Twerk battle? Twerk battle, ne, co to je? Tap to push? Ne, já to pokazil. Good? Hej, to by se zmenší zadek, my bojujeme o to, aha. Tak já jsem ten zadek totálně, ty vole. Zase tahle zadek, a já mám tak 50krát. Ty hry, jako tohle je mířený na děti, jako kdyby fakt je to mířený na děti. Tahle hra je prostě jako fakt bizar, jako fakt totální bizar. Jo, a jakmile tam už je prostě borka, tak už je to prostě weird, jo. Máme tady balancovat, čím větší zadek máme, tím je to podle mě těžší. Go to gym, unlock this area, build here. A co tady? Jako tady budu cvičit ten zadek ještě víc? Nebo jako co to má být? Další reklama. Pane bože, tohle je ten nejlepší příklad na světě. Tohle mi prostě totálně rve mozek a drhá mi to žíly, tohle. Já už nemůžu, já z tohohle mám prostě totální ADHD z těch reklam a ze všeho. Nestáším to, kámo. Ale jo, určitě těch her je víc, určitě tam mám nějaký starší hry, které jsou super další, jo, a nejmenovaný nějaký, který mě bavili a hrál jsem je, Pou třeba, super, kámo. Instant Buttons.
Jako rozhodně dneska jsem hrál jedny z nejhorších her na mobil, co jsem kdy v životě hrál. Každopádně tohle by bylo všechno k tomhle videu, díky, že jste se dívali. To je hrozně hodní, že se díváte furt na moje videa. A pokud vás tohle video bavilo, tak dejte like, odběr a zatím se mějte. Čus.